teda dneska tady challenge kartu, které si dneska budeme plnit šílený challenge, který vymyslel Michal na Instagramu, protože na YouTube žádný komentář o challenge nebylo, takže pokud bys chtěl nějakou challenge do dalšího dílu, tak do komentářů napiš další challenge. Ještě než začneme toto video, tak bych chtěl poprosit, abyste dali like, odběr se zvonečkem a vám našel žádné video, protože do konce tohoto roku bych chtěl dát 100 odběratelů. Dále na Instagramu můžete dát followery, Discord server, na který můžeš se připojit, Gmail adresa, na kterou můžeš se jít tam, poslat nějaký obrázek, Twitch, na který dávám streamy, skoro každý den od 6 do 7. OK, nebudu to obkecávat a můžeme jít na to. OK, první challenge. 1 vs 1 proti Matyášovi a Jonášovi. OK, můžeme jít na to. OK, jsme tady? Čau. Já ještě jsem v kreativu, ale... Dobrý, já vím, že jste si říkali, kde jsme teď. Jsme tady na mém uvozovkách serveru, na kterým si teď na mém uvozovkách serveru zahrajeme PvPčko. Moje PvPčko už je nějak nastavené, proto budu hrát tady. První budu s Matyášem a potom s Jonášem. Já jsem si všiml, že tady mám střelí drama. A ten, kdo vyhraje, tak půjde proti Jonášovi. Jo, to je challenge card, dobrý. Takže můžeme na ty. Matej, tady jsou dva hráči. Teď jsem toto. Nesmíš se pohybovat, potom až se budovat do těch. Dobrý, oba máme. Okay, teda... Jo, já mám totiž asi dvakrát. Jo, Matej má dvakrát, tak mi to všechno dej. Rychle. Ok, takže mám všechno. Jdeme enchantovat, pozor. Tady, Matej, běž. Matej, běž. Matej, prosím. Uhni. Jej, uhni. Ok, takže první si vyhráváme lapísek. Hej, máme jenom jednu minutu, rychle. Mně je to jedno, já si nebudu enchantovat. První dáme toto, to dáme... Nezlomost. Toto, to prostě se něco naházíme, mě to nevadí úplně. Já fakt mám ten nejhorší enchant, co... Jo. Ok. Nenaenchantoval jsem se a začíná hra. Tak jdeme se připravit. Cože, ty jsi naenchantovaný, já jsem se na místě. Já pořád klikám. Hej, toto je prostě... Kde seš? No ty nedívej se, jsi tady vedle sebe, pozor. Klídečku. No tady je. Teď to ukonču s tebou. Neschovávej se. Kde jsi? Já ty víš, kde jsem. No tady seš, už neklečíš. Pozor. Hej, jak vůbec klikáme do obrazovek. Já už vím, že zase máš malou životu. Ty mě totálně odráží. Já tě vždycky nechávám. A ty... Ukaž, řekl vám enchanty. Rabování a odrážení. Dobrý. Ok, mám 10 zlatých a teď si s tebou ukončíme. Teď. Můžu až vrýt? Já jsi ti chtěl dát, ale brnění. Tak promiň. OK, vyhrál jsem. Konečně. Jupi. Hej, jak to vypadá, tak asi nechce. OK, takže prostě vyhrál jsem. Splněno. Tak je tady další rychlá challenge. Další challenge. 4 nejoblíbenější youtubeři. Jdeme na to. Před kamerou jsem se asi 3 dny rozhodoval, jaký youtubeři byl na jakém místě a rozhodl jsem to. Kdybych to dělal tady u videa, tak to bylo takhle. Čekání. Jo, jenom je co, tady tato kamera je místo počítače. A nechcete vědět, co se stalo s počítačem. Klikl jsem na Chrome a potom spadl. Tak. A to jsme zase ujeli, takže jdeme konečně. OK, můžeme se konečně kreslit, takže. Jenom jsem si tady připravil pár víčky, které... Já jsem kreativní. To asi každý doufám ví. A můžeme dělat to, takže. Na... Čtvrté místě začneme, jo? Čtvrté místě. Na čtvrtém místě se krásně umístil Ogi. Ogi je prostě pro mě nejlepší youtuber, ale
Jediné, co je pro mě hrozný, že je natáčí třeba, nevím, jenom za měsíc, to je prostě... Je mi to prostě štve, škoda, to on je fakt hodně dobrý. Takže tady nakreslíme Vogiho, fakt má dobrý content. Ok, tady máme Vogiho. Teď můžeme se pustit na třetí místě. Na krásném třetím místě se umístil Jakub Destro. Jakub Destro je fakt úplně nejlepší youtuber. Jakub Destro je fakt dobrý, natáčí už dneska každý den, ale... Nedívám se na něho moc, jakože nevím prostě. Dívám se na něho, fakt je dobrý, ale o trošičku jsou lepší ti vepředu. A fakt o malinkou jednotku, já ani nevím, jakou jednotku mám. Bude lepší, ale prostě o malinký. Na krásném druhém místě se umístil, je fakt dobrý, vy ho možná neznáte, Sisel. Kdo to nezná, tak je to fakt Minecraftovej dobrý youtuber, který natáčí o novinkách YouTube. Je to fakt dobrý, abych ho dal na první místě, ale prostě o maličkost i lepší. To nesmím říkat, jo? Tak to tady zase napíšeme. OK, teď jdeme na první místě. A na první místě se umístil Pedro. To asi každý zná, protože prostě Pedro je takový Minecraftový zas dobrý youtuber. Natačí fakt dobře, prostě jeho let's play mě strašně baví. Je to fakt dobrý. Takže tady napíšeme. A jak to budu napsat, tak takhle to je. Máte i dokonce teď na kartičce jeho kanál. Takhle vypadají místa. Jdeme na další challenge. Další challenge, řekni Matyášovi, nebo Jonášovi, že ho máš rád. My jdeme to zkusit na Matyáše. Maty, pojď sem! Maty, mám tě rád. Přestaň! It's a prank, nebo není to prank, ale doufám, že se mi to nějak povedlo. Ne! Lidi, tak challenge se splnila. Další challenge. Dej ultrasonovému odběr. OK. Tak to je úkol pro vás. Pokud nejsi odběratel, takže můžeš dát odběr. Ze zvonečka mám jedinou šlo takové video. Zároveň do konce tohoto roku bych chtěl dát 100 odběratelů, takže hype 100 odběratelů. Úkol musíte vysplnit. Dobrý, pro dnešek je to všechno, takže zde recento, odběr a palec a nám se nahoru. Čus!